Může říct někdo amen? Budeme číst, je tady teplo? Nebo je vám dobře? Úžasně. Na mě to tady fouká zezadu, takže já jsem OK. Takže, Přísloví 22, verš 6, říká tyto slova. Vyučuj mladého podle způsobu cesty jeho, říká Kralická Bible. Nebo když by se i zestárl, neuchýlí se od ní. Ve skutečnosti ten verš, když ho trošku přeložíme do češtiny a vy máte moderní překlady, říká, vyučuj mladého, nebo ať mladý žije, ať mladý roste, vyrůstá podle těch darů, ať toho, co je v něm, co jsem já do něho už dal. Zasvědčuj dítě do jeho cesty. Nesejde z ní. Ani když zastane. Je to ve skutečnosti je to rada rodičům pro výchovu dětí. Ale co nám tady ten verš říká, že Bůh do každého člověka dal svoje dary, svoje hřivny. Kralická Bible, já to mám rád, tu formulaci, tomu říká způsob jeho cesty. Způsob života úplně. Že každý člověk je originál. A my nikdy nebudeme prostě jeden jako druhý. Bůh nás tak úžasně stvořil, že každý máme svoje dary a jsme každý originál. Amen? A ty, když přijmeš Pána Ježíše, ať je to v kterýmkoliv věku, mně to bylo ve 24, když jsem ho přijal, jsem začal hledat ten způsob jeho cesty, protože do té doby se psal rok 87 a byl jsem vychovávaný de facto úplně nevěřící rodinou v komunistickém prostředí a tak dále, prostě vyrůstal jsem a přijímal jsem věci, byl jsem krmený věcma, které mě formovaly a mě vedly a byl jsem a já jsem hleděl, když jsem potom přijal Pána Ježíše Krista, prvních 5 let, mě to trvalo 5 let, víte, než jsem tady toto odevzdal Pánu. A než mi tam dal novou identitu a hardware, víte, software, všecko jsem musel vyměnit. Všecko mi to tam muselo A to bylo to 5 let. A to říká Bible, že vyučuj, že se máme trénovat, že máme číst Boží slovo, že máme mít kazatele, máme mít učitele, máme mít evangelisty, pastory, všech těch 5 darů, ty a já to potřebujeme k životu, doslova. Abys, tady je napsaný, ve skutečnosti, když to znovu převedu do češtiny, abys měl úspěch. Choď a žij podle způsobu té cesty, podle těch darů, najdi ty dary a najdi ty hřivny, najdi to obdarování, které Bůh ti dal a choď po té cestě a budeš mít úspěch. To mají dělat křesťané. Pojďme do Římanů. Vy jste nádherně tiší, jak se díváte. Mě studujete, říkáte si, co to je za páprnu tady. Co nám to chce říct? A to bude dobrý. To zvládneme dneska. Římanům 8.14. Jste zvyklí, že jo? Si psát tady vepředu a studovat. To je výborný. Římanům 8.14 říká, neboť všichni, kdo jsou vedeni Božím duchem, nebo se dají vést Božím duchem, to je taky dobrá formulace, Kralická stará Bible říká, bývají vedení. To je podobné jako tady to dají, protože tam je ten trpný rod, že je to jakoby neustálá věc. Kdo z vás chce být vedený duchem svatým? Kdo z vás ví, že to není záležitost jednoho okamžiku nebo jednoho dne? Že to je neustálá věc, že to je podobné jako ve vztahu, manželství nebo v jakýmkoliv vztahu. Ty musíš toho partnera přijímat, musíš ho poslouchat a naslouchat mu a tak se buduje ten vztah, bude se tam důvěra a tak dále.
A stejný je to s Bohem. A tady v Kralické Biblii říkají, že ti jsou Boží synové, kteří bývají vedení Duchem Svatým. Tady ta Bible říká, všichni, kdo se dávají vést Duchem, jsou totiž Božími syny. Stejná věc, jenom jiný překlad. A teď budeme číst 16. verš. Jenom trošičku zapněte svoje mozkové buněčky, teď se probudíme na chvilku, protože Bůh k nám bude mluvit. Věříte tomu? Věříš, že Bůh ti chce něco říct dneska? Chce, aby jsi byl spokojený a úspěšný člověk. Chceš to? Chceš to, nebo chceš být tam, kde jsi teď? Jste spokojení s tím, jak jste? To je dobře, že nejste. Protože Bůh tu nespokojenost a takový někdy až zoufalství používá k tomu, aby tě dovedl do bodu, kdy k tobě může mluvit. Řekni, Bůh ke mně chce mluvit. A může mluvit, můžeš to říct, a může mluvit, a mluví. Pán Ježíš řekl, moje ovce slyší můj hlas. Amen. Takže, teď jsme přečetli ten 14. verš, pojďme přečíst 16. verš z té stejné kapitoly. Protože tam je napsáno, nepřijali jste přece, ten 15. verš, 16. verš říká, sám Duch dosvědčuje našemu duchu, že jste Božími dětmi. Vy tady máte Božími taky děti. Děti. V Kralické Biblii v obou to, těch dvou verších jsou synové, staré Kralické Biblii. Tady je to, než jsme četli Božími syny, a tady Božími dětmi. A ve skutečnosti ty dvě slova opravdu v originále jsou různá. Proč je to tak důležitý? Jste tady? To je velice důležitý, protože Duch Svatý dosvědčuje tvému duchu. Můžeš to říct? Duch Svatý dosvědčuje mému duchu, že jsem Boží dítě. A znamená toto malinký miminko do určitého věku, než prostě pobere všechny ty věci a než přestane pít mlíčko a tak dále, tak Duch Svatý dosvědčuje, a mluví se tady samozřejmě o duchovním věku, dosvědčuje tvýmu duchu. My máme ducha a Duch Svatý nám dosvědčuje, že jsme Boží děti. Hlavně mluví o lásce. Říká, já tě miluju. Já tě miluju, ty jsi skutečně moje dítě. A tomu se říká, víte, jistota spasení. Je tady někdo, kdo nemá jistotu spasení? Může klidně zvednout ruku, jestli jsi odvážný. Planta už zvedá ruku. Planta zvedá ruku na všechno. Ale k tomu se dostane. A Bůh na prvním místě a nikdy přesto nejede vlak. Bůh, Pán Ježíš, zemřel. Bůh Otec poslal Pána Ježíše Krista, aby zemřel za tebe. Aby ty mohl být jeho dítětem. A to dítě, jako Boží dítě, když přijmeš Pána Ježíše Krista, tak není žádná jiná podmínka, než že vyznáš jeho jméno. Jsi spasen. A jsi skutečně Boží dítě. A děje se okamžitě od té první chvíle, kdy ho vyznáš. Já tady jsem uvězněný. Když ho vyznáš, že Šambala Mandaj, anebo tak budu chodit, já musím chodit, víte? Já jsem cítím jak v kyblu, kdybych měl ty nohy. Když ho vyznáš, tak dosvědčuje. Víte, kdo dosvědčuje? To není ten první svědek, ale druhý. Dosvědčuje ten, když je auto nehoda nebo něco, někdo, kdo na tom místě byl, ale není ten první, ale druhý řekne, ten první řekne, bylo to tak a tak, ten jel a naboural a tak, se srazili. Ten druhý řekne, ano, to je pravda, je to tak. Takže ty něco zažiješ, kdo z vás jste byli spasení, přijeli jste Pána Ježíše Krista. Někteří tak vypadáte, někteří vypadáte jak nedělně. Že to není jistý, víte? Dneska spousta církví, kdy tam přijdete a spoustu lidí není spasený. Ty něco zažiješ a potom, jak jdeš životem, tak Duch Svatý, Bůh, Duch Svatý dosvědčuje tvému duchu, že jsi Boží dítě.
A to je fantastické. Máte to rádi? Vnímáte, že Bůh vás miluje? Že jste jeho děťátka? Běháte? A když vám něco schází, dej mi 5 korun a dej mi 20. A milujete ho jako děti a on vás miluje jako děti. Amen? Ale dnes je tady vyšší cesta. Chcete? Chcete jít dál s pánem dneska kousek? Chcete? Když slyšíš jeho hlas a začneš být vedený duchem. A to jsou synové v tom 14. verši, tady jsme měli 16. verš, Duch svatý dosvědčuje, 14. verš říká, ti synové, a tam je synové jakoby s velkým sa, ale velký, ale doslova znamená dospělí synové. A znovu mluvíme o duchovním věku, ne o fyzickém. Jsou to lidi, kteří prostě touží po něm, kteří pán Ježíš v úžasném kázání nahoře to řekl hned na začátku, řekl blahoslavení chudí duchem, protože těm patří Boží království a budou nasyceni. To jsou lidi, kteří nemají dost, kteří chtějí víc od pána Ježíše, kteří chtějí víc z něho. A když pán Ježíš řekl, kdo žízní a hladový, přijď ke mně a začni pít. Jak to miminko, když je u prsu, tak začne první, ta nejhorší je ta první kapka. Jak cítí tu první kapku, už začne tyza, už je pohoda, ale když, víte, jak miminka žvou. A Bůh chce, aby jsme takhle žvali, aby jsme byli hladoví, aby jsme zoufali byli po něm a milovali ho. A Bůh tohle miluje a ve skutečnosti on tento stav, pán tento stav nazývá tady v tom verši dospělosti. Když se neusadíš duchovně tam, kde seš, ale toužíš po něčem, no, toužíš po něm, toužíš. Protože on je každý den, on je, já jsem ten, který jsem teď. Nic takového neexistuje u Boha, jako žít ze včerejších věcí. Vy jste včera slaňovali a jeli jste, to je fantastický. Ale dneska potřebujeme nový slaňování, víte? Nový věci. Protože pán žije z... Pán nežije v tom našem čase, on žije teď. On řekl, já jsem teď. Takže, a to je to, co on chce po nás, aby jsme v životě, dokud se hýbeme, dokud žiješ, dokud, Bible dokonce říká, dokud dýcháš, tak ho máš chválit, tak ho máš uctívat a máš být ten dospělý, to je ta dospělost, že po něm toužíš, že hladovíš po něm, to je ta dospělost takovým způsobem, že ho chceš, nejenom, že ho slyšíš, ale že ho chceš poslouchat. A to je rozdíl. A teď mám svého syna Tobiáška, víte? A někdy mu něco řeknu a on to udělá, ale vnímám, že ve skutečnosti mě jenom poslechl. Že mě poslechl. Ale neslyší mě, víte? Že on, když mu řeknu třeba chvál pána, nebo sedni si, tak on si sedne, ale vevnitř stojí. A to je poslušnost, ale ne poddanost. A pán chce, aby jsme se mu poddali, aby jsme ho poslechli srdcem, vnitřně. A to je ten rozdíl. A tady říká, to jsou synové, dospělí. Ti, kteří opravdu mě chtějí, opravdu hladoví po mně. Blahoslavení chudí duchem, hladoví duchem. O mně. A tam je napsané, ti bývají vedení. Kdo z vás chce být vedený duchem? A to je ten rozdíl. Víte, když dokud jsme v tom stádiu, kdy si říkáme, on to ten pastor za mě zařídí a tady všecko, oni za mnou mě pomohli a sociálka mi dá penízky a to výborný. Mám krásný život. A to je to boží dítě, to je to děcko, víte, který má to, ty svoje potřeby a chce, ale pak najednou vyrosteš do trošku dospělejšího věku, kde pán chce, abys chtěl podle jeho vůle. Rozumíte mi? Kde chce, abys hledal jeho věci a ne už svoje věci. A tam se doslova pán Ježíš řekl, kdo položí svoji duši pro mě, pro moje království, pro mě, ten ji najde. A to je ta proměna, mě to trvalo 5 let, víte, než ta duše, ve skutečnosti duše, není, my si to
Já mám ten obrázek, když jsme zabíjeli kapry o Vánocích, tak měli ty duše.